Zdravím vás, lidi. Asi absolutně netušíte, kde jsme. Jsme v píči. Jako obvykle. Vole, už mě mrdáš! Co jsem dělal? Se vším mě mrdáš. Kokoti. Výborně, už jsme zase zpátky. Skurvená reklama a disconnect to me, vole. Už kurva dělo něco. Připoj se, už mrdě. Připoj se. No, tak to neměl dávat tak rychle. Tak se připoj. Vole, tak počkáme. 100 let budu čekat, 100 let, vole, tak jen 100. Tak mě zapínat kameru tak rychle, píčo. Držu, já už mám kam na všem. Kam jsi nepozdravil životem. Ne. Jdu do já jsem rozhodně neřekl, zdravím lidi, absolutně netušíte. Jdu do týmtu. Seš jsme v vole, jak prase. A co jsem udělal? Jdeš mi do mýho týmu. Jsi tak vole, tak jsem v týmu jedna. No a co? Můžeš si tu kurvovinu zeslabit, protože mi to tady řve do ucha, vole, a přeřvává to můj hlas, vole, skurvený, který nechce absolutně nikdo slyšet, že jo? Zabil jsem mě, ne, ale. Ne. Jo, jasně, vole, zase má hacky, vole. Ne, mám 7 životů. Tak cítnu, ne. Děkuji. To bylo kurva, co za lak, ty vole, zase. Beru si miniguň. Já jsem zapomněl. Beru si miniguň. Tak. Píčo. Dávám nabíječku. Drž hubu. Kterou? Tu tvojí, vole, jako. Nechci. Já tak ty zdrháš zase mě. Jo, jasně, zase jde na nuba jak minule, co? Hehe. Trefa? Čurák. Já jenom hraju. Hej, jo, jasně. Taky, ale malá mapa, ty vole, docela. Dobře, největší mapa. No, jenom. Musíme nějakou velkou mapu. Byla to nejmenší, vole, snad. Kámo, je to malá mapa, tak mě řekni, kde jsem, vole, já jsem tady v podzemí rostu. Dobrý den, píčo. Nezdrhat. Přebijím, ne? No a co? Tak čekám, ne? Zmrde. Cípni už, ne? Ne. Vole, zase hacko. I nice trefa, ty vole. Candá ten, vole. Ne, to bylo tou pistolkou, ale já potřebuji z náboje. Jsem tady vůbec nějak se hned. Ne. Kámo, tak na dlouhé mapě jsem fakt už. Fakt, že jsem na dlouhé, nebo ještě. Nebyl. Cruella debil. Nesáhat, zmrde. Čo, proč jsem se zasekl? Píču na jednu ránu, jasně, že jo. Tak když máš málo životů... Jasně, 54. Mě teda fakt nezabil jsem. Zmrde! Píko s tím. Nemáš zvíře, doufám. Nemám, co ty hade? Já se zavipnu. Jo. Jo. Já mám takový to, že teď jakoby už vyhraju, že jo, protože já vždycky zabiju tebe. A ty pak zabiješ mě, že jo, protože já zde mám 30 jako životy, tak co mám jako dělat, že jo. Když tady nejsou nikde healy, že jo, tak jako... Co? Nešlo. Ale hovno. Tak jestli byste mě porazil za 30 tím jako těma, tak to bude to vyhrát. No jasně, zase hacker, protože má level 23, já mám level 4 a ne. Pičo, tak jsi měl založit starý účet, vole, zpátky. A co se nevím, jak se dělá, vole, nebo co? Já jsem ti to chtěl udělat, vole, ne, nepustil jsi mě k tomu, no tak si vyser, voko. Ne, ty jsi ani neřekl, že bychom se dostahli, ty vole. Ty vole, já jsem ti říkal, že ti to udělám klidně, ale ne, když ne, vole. Ne, vole. Včera jsem nic takýho neříkal, dobře. Nikdy jsem... Jak zdrhnul, píčo, viděli tak jste to? Tak píčo, jsem až spawnul na druhé straně, vole. Jo, a jak se hned vyhejbá, vole. Tak se taky vyhejbej. No bych taky... Vyhrál bych, kámo. Jasně, vole, vždycky. Jo, vyhrál bych. OK, vole, tým 2. No, tak se připoj, ne, vole. Hej, kokot. No, tak vole. Tým 2. What is this, vole?
Jo, aha, ty vole, tak já jsem byl na menším spawnu, ty vole, ty to máš úplně obrovský, vole. No, nekecej. Pěkná hlubadina. Něco jak ty. Trujá debil. Ale jen velký. Jo, vůbec ses neumřel, vole. Vůbec jsem se neumřel, ano. Ty vole, ty to je přesně ten, vole. Vole, zvuk, co jsem řekl. No jo, protože on tohle chtěl točit, protože to je jediná hra, co umí, vole, on nic jiného rád neumí, že? Jasně. Bude tohle hra pro děti, že? Jasně. Čím víc pro děti, tím víc pro mě, ne? Já tím chtěl pro mě. Jsem mu nezdat. Já tím chtěl projít. Tak už to přebíjí, ne, kurva, ten granátomet. Drž už toho garnáta na úzdě. Aha, to není heal. Aha, počkej, píču, já jsem tu. Hledání healu za počkat. Do pič. Hledám heal, ale asi nenajdu. No, to teda ne, no. Protože tady co? Píča. Jasně. A kámo, tak do pič. Jasně. Vole, ale tak jako upřímně, tady jiný heal není, vole, tak to je jediný heal, co tady můžeš najít. Tak to je stejně na hovno, vole, kdybych měl 32, vole, životu. To by tě jenom povýšilo, ty vole. A kdyby se začal kechtat. Jako, že ty prostě schody nebudu hitovat. Jako ty čo? Do prdele! Vole, a řekni mi, že to děláš schválně. Já jsem tam nepadl schválně! Nikdy. Nepadl jsem tam teď schválně. Ne, vole, a proto vedeš, víc mrde. Ne, já vedu. Jasně, vole, ale nepadl ale tam schválně. Ale já jsem nespadl schválně. Já jsem šel dozadu, protože jsem ti chtěl... Že jsi chtěl, vole, vyhrát. Já jsem nepadl, ale schválně. Vole, my jsme to včera hráli a taky jsi tam furt padal, protože tu mapu neznám, vole. A vidím, vole, že... Tak pičo, vidím okraj. Ale já jsem chtěl pospátku. Tak choď rovně. A vole, no tak když ty bys mě hitoval, vole, že jo? Oba granáty. Tak, postera neumřel, vole, co, hekře posranej. Ne, protože jsem utekl tvýmu granátu, logicky. Jasný. Hele, já jsem našel jediný heal na mapě. Nube. A tady je ještě armor, nekecej. Hele ho, armoris! Tak pojď, vole. Ne. Nube. Hele ho, pudolic. No, protože on pak zdrhne, že jo, a pohledá si to, ale... Náhodou. Náhodou, s dřevěnou jehodou. Náboje, po 50, ty si nevěděl. Šikula. Až je najdeš poprvý, dej vědět. A když jste se furt schováváš, vole. Já nic jiného nedělám. No jasně, hned drhá na schody, vole, co? Srap. Nube! Brácho! Nube, brácho. Nube. Kámo, nice! 3-3, kukot. Ty vole, ale kukot. No ale zabil jsem tě, ty vole. Jako vždycky. Počkej, to se dívá za sebe, protože ty bys byl vlastně na sebe. OK, tady se dá padat. Okay. Nevidím, vole, kde jsem. Jo, už tam po mně střílá. Tak se aspoň ukáž, vole, ne, nehraj na nuba. Hraješ na dobu, že se schováš, vole. Čo, tak taky hraj normálně. Když jsem po tobě furt střílel, vole. Mhm. Mhm. Tím o, ne? Mhm. Dělej. Jo, tak počkej hodinu. Nech se připojit, píču. Tak jdeš, píču. Milášek. Pako, se se zlapnu. Já nevím, jestli jsem to říkal, kámo, já jsem dneska dostal. Přes držku. Dny, tak jsem dostal. Přes držku. Takový minigun, co teď jsem používal a ještě jsem dostal takovou pistol a kupoval jsem si nový raketomet. Poslouchejte. A to zní mega divně. Ty vole, kurva, jim něco ukazuju a ty mě zabijíš, vole. Ukazuješ to, vole, na videu, ve kterým to nebude vidět, děkuji. Ale já jsem to chtěl, aby to aspoň kurva slyšeli, vole. To nechtěl nikdo. No tak vole. Skill shot. No tak vole, když já jsem to chtěl, to, aby to aspoň slyšeli. Píš. Ser na to a hrej. Jasně, vole. Jasně, vole. Náboje. Crash a Eddie se hlásí do loje. Kurva, říjde si, vole.
na tom samém místě, jako jsem byl vždycky. Prdě. Já jsem se někam schoval. Ty, tak já se soustředím, vole. Víš, ty opice. Kurva, soustředím, vole, co je na tom špatný, že se soustředím. Škoda. No to byla nebyla. Oh, fuck is. Já mě zkusím tou pistolkou, co jsem dostal. Oukám, kámo, ta bere jak hovadu. To dává damage. Oh, fuck. Tak přebíjí docela dlouho. A je dobrá, ty vole. Ne, na to, aby byla špatná, aby potřebovala fakt něco špatného. Tebe. Ne, mumička, on by to možná chtěla tady tu pistol. Bacha, za tebou je oceán. No keke. S rybama. Já jsem furt na svým spawnu. Jo, aha, vole, já furt lezu sem, abych se tam dostal tebe nahoru, ale tam je jiný vchod. Kokot. Jak jinak? Kámo, tak to, tady jsem nebyl ještě. Ani nebudeš. Já tam mapa. Co to je, vole? Fak, já jsem do armory vlezl. Jak jsem to udělal? Už toho kurva nechal z armory, vole. Jo, tak vole, já nechtěj vlezu do armory a on hned po mně hoří, hořím. Píča, to hodil přímo na sebe. Ha! Jak do mě střílí, ale já se zatím sklem. Ale zkusil. Že jo, má se zkoušet všechny. Chybama se člověk učí. Vy ty vole. No, jako nevím, kdo střílí, vole, do plexiskla, nebo co to bylo, píča. Ty? No právě, že ty jsi tam střílel, víš, do toho. Jenom jsem viděl, jak se ti točí ten rotoček. Já jsem ti to, počkej, plán pracoval a ne dopracoval. Kedy? Kedy píš, jo, tady voda. Co jsem? Jsem tady. Nevidím. Tady. Už tu nejsem. No vole, když drháš, že jo, vole, jak moc. Dobrý. Hořím! Žádná novinka. Zase drafty, vole. První hru jsem na hru vyhrál. What a good weather. And sweater. Kupujte. Dáme jinou mapu, nebo... Počkej, ale vole, to... Se... Tak se připoj znova, no. Se z toho poser, no. Ublíž si. Vole, že ty tady budeš hráčem a hrát, víš? Samej hráč, ty vole, ty vole. Ano, lívní to všechno. Dostal reklamu. Jiný Mission Impossible, reklama. Můžu jak vypnout modul, vole, nebo je to zakázané, nebo jako jo. Jo, je to zakázané, vývoj. Priváte. Primáte. Ne. Jsi jiný plameňáka. Já mám jiný jinak jako tento. Tak to je nice. Musíš vyrobit něco jiného. Tak se připoj. Jsem v teamfightu, dám podle. Ty vole. Nenašla mě to. Tak mě to ukáž, ty kokote, ne? Ty vole, já si ti to ale říkám. Ne, že musíš vyrobit jinou. Tak vyrob! Tak vole, no, tak jo, tak mě to dej. Dej mi kokot moment. Dej, stopnem, vole, kameramáš. To je we playing parkour v city. Do tým ona. Jsi smrt. Ty vole, ty jsi chtěl do tým tu, vole, tak já nevím, co řeší. Jsi smrt jak raketa. Ty vole. Ty jsi fakt připojil ven, to je koko. Já jsem do tým onešel.
To tohle bude na dlouho. Tak když jsi kokot, vole. Já jsem říkal, jdu do tým Ole. Tým Burger se hlásí do služby, kurva. Tady nějaké tělo. Tvoje tělo. Tvoje obnažené tělo. Vzal jsem si full americano. No tak, tak co. Mohl na ten Blue Skin to die, ten má nejlepší mapa. Já mám, vole, i Tom zná americkýho, vole. Vyloženě na den D. Na co mám čekat? Ale já si to... Ten, já kdo se opozdí, tak na toho se nešuká, ne, vole. Ne, já to asi dělám v armoře, já jsem si chtěl. Už zas? Poprvé. Už jsem zde, Fanda Tomás. Ne, jo, já už vím, vole. Kde to mám? V kapse. Jo, aha, nemám peníze, aha, tak vole, dobrý. Očividně jsem nevcípnul, což je, vole, co zázrak. Jo, já jsem nevcípnul. Hacker? Ne. Počkej, jdu za tebou, klidně. Jo, jsem tu. Ty vole, to je kreten. Kde je, ty vole? Překvapení to. No. Tady. Fakovo, oni zapálí, jestli jen smrt. Štěstí, no, jo. Že štěstí? Tak by měl být, že? Máš těsný půlky jak prase. Co? Fakt ne. Když tady hraješ normálně aj o to, vole, tady můžu spadnout dolů. Yes! Kam tohle miloval jsem vždycky. To padl jsem na nějakou mrtvolu nebo něco podobného. What? Co mě zabilo? Já nevím, kuličkovka. Tf. Byl mega divný. Seru nebudu hrát, co to prostě zase nepůjde. Díče. Které? A odkaď zase ty vole? On to je hacker, vole. Najednou je tamhle, vole. Chvilkovo byl na druhém ostrově, co? Pičo. Nebyl. Jasně, vole. A hovno je debil. Bude aspoň vidět, vole, že on to chce točit, když zjistí, že jsem si nechtěl. Tým Oneo dávám. Tým Oneo. Klidně. Teď bych dal Team 2, ty vole, se zabijí. Team 2. Team Tong Tong. Ty jsou poulí smení. Právě ono, jak ty jsi říkal, že bys mě to vrátil, tak to stejně nešlo. Šlo, vole, jenomže abych se s tím aspoň, vole, sral. Yes, kam, jdem to tady zničit. A to pozničit tady se na to. Vždycky ničil to, ty okna tady u toho, aby mě furt zabijí. Ukaž se, ty avokádo. Se ukázal. Zasa, tohle video je proto, abyste viděli, že když si chcete zahrát Pixel Gun z level 4, když máte level 4 proti level 22 nebo kolik, tak vidíte, že prostě je to nemožný hrát. Dá se to. Ale nedá se vyhrát, vole. Když ty jsi z toho sáhl jako první, teď mám poison, vole. Jak? Jo, aha, vole, no, jasně. To teda v Dubai. Hey. To jestli měli v Dudai mačetinu, tak to hodně jebne při ve dnu D neměli mačetinu. Vole, tak ale to nejde, on je hacker! No. On prostě jde hned za mnou, no pičo, bav! Pičo. Koko, to je. On je hacker, jeden zasranej, vole, chci jetpack. Pičo, jsem ho neskušel na tom. To je hacker po stranách, kde je? Uj. Tak vole, jasný. Naštřílej bom! Píč, hej. Cripple kill. Zmrdu syn, ty vole. Se mě vytaz ještě jednu posranou mačetu jeho, vole. Ne. Píče, tady letí. Jo, na 3 metry! Ne, vole, ne. Nehraju. A on je strašně rychlej! Ty vole, to nejde, když on, vole, je super rychlej. Píčo, pojď sem.
Ne vole, jo, tak on hacker, tak já budu hrát na nuba. Hrám na nuba. Jo, kde jsem? Vole, pomoc! Pomoc, to prdele! Pomoc, to prdele! Ne, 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 ne. Skáču dolů. Kokon. Učoun. Dolů, dolů! Nice. Píče! Joj! Takový zmrdu si nevím. Ona se jsem lepší než ty. Jo! Ty vole, to teď dokazuješ, no. Tak vole, když ty máš level 22 a já 4! Že vole, jde o skill a ne vole o nějaký skurvený levely. Jo, jenže o větší level volem, jenže ty už tu kurva hraješ. 4 roky a já to hraju 2 roky, vole. Ale a ty hraješ. Máš miliony zbraní, vole, já ani si vybrat tu zbraň skoro nemůžu. Při mě to hraješ stejnou dobu jako já, protože jsi to hrával ještě. Já jsem měl jenom dneska štěstí, že mě padl ten minigun, vole, jinak bych z toho ani hrát nešel, vole. Ty ještě jsi to hrával dneska, vole, na mým telefonu. No měl. Ty vole, tam jsem udělal největší hřích svého života, vole. Já jsem, vole, jednou hrál na jeho telefonu, protože jsem neměl svůj, pičo, ne? Ne? No tak. Kurva, no tak já. Kurva. Tak. Já, kurva. Já jsem jednou mu řekl, můžu si zahrát a on, OK, ne? To bylo výjimečně, vole, jinak on mě nikdy nenechával hrát, on byl strašný zmrducen, když mu bylo 5 nebo kolik. Kurva! No ale to jedno, teď k věci. Vole, ty ani neumíš jít. Já jsem jednou tam měl bednu a v té bedně byl obrovský samuraj. Navždy. A to fakt bylo procentuální šance 0, to máš jako v Brawl Stars, vole, na legendu, vole, když prostě. A já jsem mu to vytočil a teď mě tím zabijí, vole. Kámo, nemám egvipný. Ale měl jsi to, vole. Ale jestli chceš, tak si to egvipnu. Já si to chci egvipnout, to moje, já to získal do piče. Posraný tvůj profil, vole, já jdu do tém, one. To piču mi na tady to vyhra. Ty vole. Co děláš? Nic důležitýho. Co kurva děláš? Nic. Co děláš? Co děláš? Zabiju tě. Zabiju tě, já jsem lopatu na tebe. Já mám lopatu, ty. Lopatku. Hej, loupáku. Loupáku. Tamhle je ten píču syn, vole. Jo, počkej. Jo, já jdu lopatou na tebe, vole. Dobrý. Jdu pryč, vole. No a to mě zajímá, jak ty se sem teďka dostaneš. No rychle. Pojď si za mnou, vole, klidně. No pojď si za mnou, no. Už jdu. Pojď ty pusy, no. Už jdu. Tak vole, za mě nejdeš, nube. Jo, seš nub, vole. Pan ne... prezident se položil na zábradlí. Ani tam, vole, nejde, protože to nub, vole. Pojď. Jo, tak ty budeš střílet, tak jako. A tak vole, dobře! Pičovina! Mně se kurva bolí v krku. Dobrý den. Ne, já mám lopatu! Lopatu mám, jak krtek. Krtek. No to, ne, já mám lopatu. Já mám lopatu. Já ti dám lopatu. Mně je špatně. Mě bolí v krku. Ta. Ty kuku! No? Uj. Aha, smrt! Počkej, ale... Self-destruction! Jo, jasně, pičus. Tak přejelo mě auto. Jo, jasně, vole. Jasně. Hleňovku! Já jsem nedoletěl! Koko. Pičově, ne, jenom ty neumíš jump. Hrál jsi někdy Jump Kinga? Já jsem náhodou dodělal parkour. V? V Pixel Gun. Já vzděl od tebe, ty to nikdy nedodělal. Dodělal. Kdy? Dohrál jsem všechny kampaní. Protože je to kampaň, je to kampaň a to odmítám. Taky, že jsi přitom ztratil, vole, 30 diamantů. Podlašně své, no? Jak chceš. Ale tak, vole, to neplatí. Lopatou! Pičo, to neplatí.
Pojď, no, pojď si sem. No, a ty tam zůstaneš. Já jsem se zabil. Kámo, ty jsi snoop, vole. To, že se zabiju, znamená, že jsem noob, aha. Ne, protože ty tam skáčeš, vole, furt. Já tam chci, abys tam byl, abych tě tak dorektil potom. Jak tam hodil Granska. A já bych ti utekl. Tak pičku, kámo. Pič, já si tě nevšim. Kámo, to si teda nevšim hodně věcí. Vole, ty prostě jsi hacker, vole, hacker, hacker, vole. Já jsem špeker. Jsi hacker, pičo. Hacker, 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 ban, vole. Vole, a proč banán? A ty pak a ještě zdrhneš, vole. Tady kurva jsem, ne? No. Hej, ale tak si upgradí, vole. Dobře. Ale ne teď. Ne no teď. Jo právě, vole. No teď ne, no. Srutě. Já tebe ne. A tak vole, no tak to už ten stejně prohrál zase toto. No to jo. Jsi piča. Ty brácha, no tak co. Drž hluboko, jako to vyjebané. Dobrý, to bude všechno pro toto video. Loučíme se s vámi, mějte se dobře a čau. Píša.